Tak, druhé video máme SIM kartu, paměťovou kartu a baterku v telefonu. Mám ještě krásnou folii, informace Super AMOLED Display Plus, Android systém ve verzi Gingerbread, dual core procesor 1,2 GHz, GPS, Wi-Fi, 16 GB paměť vnitřní plus paměťová karta, kterou mám 16 GB, takže budu mít 32, což je dostatečný. Popis telefonu ze přední strany, nahoře kamera, senzor, sluchátko, dole tlačítko prostřední mechanické a 2 dotykové na bocích. Na pravé straně telefonu tlačítko zapnutí telefonu a vstup do nabídky pro režim letadlo. Tlačítko pro fotoaparát chybí, to bude zase jako u Samsungu Galaxy S řešeno na displeji. Na druhé straně telefonu se mi to podaří otočit tlačítko hlasitosti a poutko, dřevěné poutko. Z horní strany zůstalo pouze sluchátko a vyřešili dobře nabíjení, které dali oproti Samsung Galaxy S dali dolů, že pro GPS do auta výhodné, nemusíte tahat kabel nahoru, který tam kolikrát zavázel. Tak, nyní si zapneme telefon úplně poprvé, co mi přišel od výroby, že sundáme ochrannou folii. Přemýšlím, že si objednám ochrannou folii na displeji, když tento displej měl být chráněn sklem, takzvaným Gorilla Glass, které by mělo být odolné. Uvidíme. Takže zapneme si telefon a uvidíme, jak rychle se nám rozjede. Tak, úvodní obrazovka o jménu telefonu Samsung Galaxy S2 GTI 9100. Předešlý Samsung Galaxy S byl GTI 9000. Velice podobné telefony. Touch the Android Change Language. OK. SIM Service, Talk Mobile Contract, Talk Mobile Pay and Go. Já jsem telefon zakoupil, je neblokovaný přímo od výroby s kontraktem na 12 měsíců s Talk Mobile Contract, takže zvolíme. Tak myslím OK. Tak, Start Download. Nevím, co to po mě chce, telefon zapínám poprvé, dáme zatím, že ne. Tak, Touch the Android Begin, Change Language. Podíváme se, jestli tu máme češtinu. A čeština je tady. Vítá vás telefon. Tak, dotkněte se obrázku. Vše je velice rychlé. Nemáte účet, máte účet. Přeskočit, nastavíme účet později. Účet mám v mém starším modelu Samsung Galaxy S, který momentálně používám jako natáčení. Máme přeskočit tu možný povahy, kterou poznáte. Používat funkci moje povaha pro výsledky. Zatím vypneme tady tu věci. Tak, a podívejte se, jak rychle je telefon nastartován. Je to velice svížné, až mega svížné, bych řekl. Prostředí, typické Samsung, možná později zvolím jiné prostředí. 7 obrazovek, pardon, defaultně nastavené. Můžeme přepínat i takhle rychle. Podříte, můžete jet doleva, doprava rychleji. Pojďme do menu. Tak, menu, klasické Samsungové, když si přežijete z boku do boku. Jak jsem říkal, možná zvolím později jiné prostředí, kde budu rolovat jakoby od zhora dolů. Uvidíme, jak mi bude fungovat Samsung prostředí. Na mě je hodně přeobrázkované, přemotivované, připomíná mi iPhone, kopie, pravděpodobně, nevím. Display má nádherné barvy. Už můj Samsung Galaxy S se Super AMOLED displejem měl krásný vzhled. Nyní máme ještě lepší provedení v Super AMOLED Plus.
věřím, že časem zjistím, jestli je opravdu lepší, jestli je lepší o hodně nebo normálně. Všechno domů, vše velice rychle, obrazovky, převlíkávání obrazovek. Zkusme si najet třeba, jestli do galerií, nemám tam zatím žádné obrázky, možná na paměťové kartě, nemám hudbu, máme galerie. Tak, velice rychle načetlo. U Samsungu Galaxy S to lehce trvalo, než se všechny obrázky načetly. Tady je to okamžitě, je to načtený. Tak, zkusíme hudbu, nějaký music player, jestli najdeme. Hudba. Dáme hudba a je to tady. Je tu všechno hned, nic nevyhledávat dlouze, vše načtený okamžitě. Musím říct, že Samsung Galaxy S to také chvíli trvalo. Máme tady hned hudbu. Super. Rychlost. Tento telefon má 16 GB paměť vnitřní, fotoaparát 8 megapixelů s natáčením Full HD 1080, displej 4,3 inčů, Bluetooth ve verzi 3, micro USB konektor. Tak, aplikace. Nastavení vypadá podobně, víceméně stejně jako u Samsung Galaxy S. Tady nevidím absolutně žádnou změnu v ničem. Informace o telefonu, verze Android 2.3.3, což znamená Gingerbread, poslední verze jádra. Vidíme Gingerbread. Tak. Změna v Androidu proti verze Froyo je tato nabídka, kde můžete měnit Bluetooth, GPS, vypnout, zapnout tační displeje. Je v tmavším provedení, taktéž baterie nahoře není vodorovně, ale je svislé. Nevím, jaký to bude mít účinek, já pravděpodobně budu používat widget, kde mi bude ukázat baterka procenta. Tak později se připojím do marketu a postáhnu nějaké aplikace a trošku se s telefonem seznámím. To je zatím vše.